Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát je Assassin's Creed 3 multiplayer, ale je to jenom zkouška, jestli byste chtěli, aby jsem to takhle nahrával, aby se to když tak takhle to. Dneska bych to nahrával, tak byste mi řekli, jestli to seká nebo ne, jestli to mám natáčet nebo ne, jenom mi to řekněte. Takže tady mám jeden zápas, který má 10 minut. A vražda, a jaká mapa? Pevnost, jo, tak to bude. Sakra, to už má někdo. A proč za tohle? Takže mi jenom řekněte, jestli to budete chtít, abych to když tak také nahrával nebo ne. Tohle to bude jenom zkouška teda, a je to zkouška i toho mikrofonu. Jak jsem říkal to minule na tom, ty vole, ten má dobrý skin, kam. Mám taky 8 hvězdička. Cože? Má druhý level, jak může mít tohle? Cheater jeden. Tak, koho mám, neznám nic jim, PSV, to mám radost. Počkej, brzo seka. Jo, dobré. Tak. Kurva, on jde po mně. Tak, a máme 200 bodů, dobrou. A máme 500 bodů, dobrou. Dobře. Série, motherfucker. A rozmaní to ještě ne. Jo. Tak, kde jsou ty naši... Jo, počkej, my jsme na druhé straně. Ready for you. Počkej. Jo, je tamhle. To nechtěl! Sakra! Já jsem se zamířit. Máš pro nás to video, jak se zabavit se to bude při zabíjení obezřetní. Tak kde? Rozhodněte se. A když je ten asasin, tak se tady samozřejmě může i lézt. Vole, teď to má, já ho vidím. Sakra. Já jsem použít R. To je, teď máme jenom 8 FPS. Dobrý, 10. Aspoň, že tak. Kurňa. Kurec, palec! Ne! Taky mačka jako šílenec. A na blodev. Jo. Tak jestli byste se chtěli se mnou zahrát, tak můžete mi to napsat do komentářů, když já to budu natáčet, klidně ne, mně je to jedno. Tak. Jo a ještě vám všem chci popřát hezký Vánoce a šťastný rok. Protože teďkon neberou ty videa, jak budou ty Vánoce, protože já nebudu na počítači. Bude taky divný to. Byl na počítači a aby byly ještě Vánoce. Chtěl použít ty valaky. Není on. Co jde? Volá se lag. Ne, nebudu to přijímat. Nebudu to přijímat. Tak já dám střiku. Takže zase zpět. Mám tady sebou Ravena. Snad to bude slyšet, protože mám takový ten divný mikrok. Riveter, zdravý vás a do fucknu za jedný. Když tak se budu se povídat sám pro sebe, no, to je jedno. Co the fuck? Píšeme SMS. A co pak to točíš teda? Počkej, Asasena, trojku, mulťák. Aha, mulťák, jo. Kurňa, nejsem teda ani jednou. Kolikrát tě už našli a zabili? Co já vím, já ti řeknu. Skončil jste čtvrtým, bezvo. To je, tady score. Takže chcípnul jsem dvakrát a zabil jednou a mám 1000 bodů. Takže dáme prvé, doufám, že se tohleto video líbilo, je to jenom zkouška a u dalšího videa čau.